Já vás vítám u nového videa a zároveň v nový kuchyni. Vlastně poprvé tady dneska točíme. Ale co to znamená? Protože mám přípravu na Mr. Olympia. Skoro Mr. Olympia. Tak jsem si řekl, že natočím svůj full day of eating, který už dlouho nebyl a aktuálně je dost upravený právě skrz závodní přípravu. A já často hážu nějaký moje jídlo na stories a vždycky mi píšete, že hej, natoč nějaký recepty a tak, tak já ukážu prostě, jak teď jím. Budou tam všechny jídla, gramáž všech jídel, spočítení makroživiny, mám teď kolem nějakých 3000 kalorií, takže s tím jenom můžete inspirovat, úplně s tím jako neříďte, protože je to dělaný na mě a je to zároveň před závodama. Tím pádem je to dost osekaný. Takže to bude ještě k tomu úvodu. Dejte like, dejte odběr a enjoy. Takže teď tady ukážu jídlo číslo jedna, ale ještě než vlastně jedu vlastně první jídlo, tak já většinou teď vstanu, dám si nalečno kardio a hlavně doplním vodu a elektrolyty. Tím pádem já si dám třeba nějaký 300 ml vody, do toho si nakapu nějaký elektrolyty a až pak vlastně začíná den. To je první věc, co doporučuji udělat hned po ránu, doplnit vodu, protože vlastně 8 hodin jste bez vody. Možná ještě díl, protože někdo spí třeba díl. Ale první jídlo jsou vlastně víceméně dvě jídla naraz. Většinou to jim kolem mezi 7 a 8 hodinou a bude se skládat z je to sladká a slaná snídaně, tím pádem ukážu sladkou teda první, je to nějakých 50 gramů vloček, ty vločky můžete volit jakýkoliv chcete, jo. Já mám třeba Jimmy má zrovna vločky, tak je beru tam odsud, ale nemusíte tohle moc řešit, protože prostě vločky jsou vločky, možná potom takový ty jako instantní kaše a tak, který tam je už předný jako cukry, ale takhle čistě vločky tam nic neskazíte. Takže 50 gramů vloček, do toho si dávám tohle mlíko, který je vlastně úplně bez cukru a nemusíte se bát ani jako mléčných produktů v dietě, protože reálně tohle je třeba nevím 100 až 120 ml mlíka, to úplně jako nenaruší nějak ten můj denní příjem nebo tak. Takže to dělám takhle úplně jednoduše. Jako já tím, jak jsem v dietě, tak nemůžu prostě si úplně to dochucovat, jako jak chci. Rád bych si tam hodil nějaký arašivý máslo a tak, ale to až třeba v objemu. A do toho si hážu jahody. Jahody jsou úplně můj nejlepší kámoš, co se týče jako ovoce v dietě, protože mají strašně málo kalorií, pár gramů jako cukru, je to úplně super věc. Takže já ani vlastně moc nevážím ty jahody, ale odhadem je to nějaký, že 50 až 70 gramů. Ono jak těch voček je málo, tak prostě tam stačí pár jahod a je to vlastně plný. Takže tohle je ta sladká varianta. Mám k tomu vlastně ještě 200 ml pomerančový džus. To není úplně vhodný do té diety, ale ještě se mi to jako vyjde do těch makroživin, tím pádem zatím to tam mám, protože miluju prostě jako slanou snídaní si zapít džusem a až pak na sladkou. Jak chci si to brát? Zatím ještě můžu. K tomu si dělám kávu. Ta káva se vlastně jmenuje Double Shot. Strašně dobrá. Já jenom v tom kávu, protože nemůžu ukázat, ale je v tom. Měla ji ve sklizenu a takhle a je strašně dobrá. Takže to jste jako kávový typy, tak doporučuji. Nebudu to pouštět, protože je to hrozně hlučný. Teď teda slaná varianta. V dietě je zároveň můj nejlepší kámoš tekutý bílky. To je strašně super věc, protože víceméně to je jenom čistá bílkovina. Je to super věc, nenaruší vám to prostě váš příjem, nemá to prostě tuky ani sacharidy, jenom čistá bílkovina. A dá se udělat i sladká, i slaná varianta. Tím pádem dám z nějakých 200 ml těch bílků. A je právě super, že Jim Beam má tyhle ty tekuty, že nemusím jako si tam nějak oddělovat prostě ty vajíčka a tak. Ale zároveň jako samozřejmě tam mám i celý vejce, ale už to mám osekaný v tom, že mám nějaký 3. Normálně v objemu mám třeba nějakých 6 vajec k snídani, ale už to má hodně tuku, který já prostě mám teď limitovaný na nějakých 100 gramů na den, takže s nimi jako pracuju obezřetně. Takže tam jsou nějaký 3 vejce, 200 ml bílku k tomu. Jako zeleninu mám prostě polníček, ale tam je to na vás, co se jako
Můžete si dát cokoliv chcete, absolutně. Ono, zeleně bych prostě jako nevážil, nehrotil bych to tak. Plus k tomu hodím okurku. Jen tak jakože, aby se neřekl, že to je zelenina. Potom, tahle věc. Bývají v Tesku, určitě asi všude možně mají. Jsou to nějaké jako proteinové krekry. Potom je asi veřejněm v průběhu diety taky, protože pak tam chci mít co nejméně jako nějak zpracovaných potravin. Ale je to dobrá věc do diety, protože má to dost bílkovin, nemá to tolik sacharidů a chutná to dobře. Tím pádem to tomu ještě dávám jako takovou že přílohu vlastně. Normálně v objemu bych si dal třeba nějaký pečivo nebo tak, ale to si dovolit nemůžu, až dám takhle dva plátky k tomu. Plus je tam ještě vlastně jeden takhle mléčný výrobek, což jsou ty proteinový Babybel. Oni mají vlastně dva druhy, mají ty klasický a ty proteinový, ale ty proteinový mají méně tuku, mají víc bílkovin a stojí stejně. Tím pádem win-win situace. Takže tam mám takhle tři, je to už nějakých 60 gramů těch sírů. Znovu teď ještě furt můžu mít, v průběhu diety asi potom vyřadím, ale dokud se tam vejdu, tak je tam mít budu, protože zároveň chci, aby to dobře chutnalo. A vlastně vajíčko udělám na pánvi, na tu pánev nedávám nic, protože přijde zbytečný tam dávat nějaký kokosový olej nebo tak, tím, že prostě ty žloutky jsou sami o sobě dost jako tuční a mastný, tak prostě ono se nepřepejká nebo tak. A jsou furt dost juicy. Tím pádem to bude takhle, k tomu ty vajíčka. Ještě udělám teda kávu a to bude jídlo číslo jedna. Takže tohle je jídlo číslo jedna, snídaně plus svačina v jednom. Je to vlastně asi nejkaloričtější jídlo, co mám přes den, má to skoro 1000 kalorií. Přičemž když mám na den 3000 kalorií, tak tohle je 1/3 vlastně mýho celého dne. Ale funguje takhle nejlíp, já většinou ráno prostě jsem hladovej, ještě potom kardio nalačno, tak to většinou sním a ještě bych si jako něco dal navíc. Takže mě takhle vyhovuje, pak mám prostě 4 hodiny klid. Ale jsou tady teda vajíčka a bílky, proteinový krekr, nějaká zelenina, proteinový Babybel, vločky, jahody, juice, káva. Ty makroživiny tam se píšu, abyste viděli úplně přesně, kolik to je. Ale určitě, kdybych měl třeba ranní trénink, nepůjdu tohleto jako si dát před ranním tréninkem, to je hrozně velký objem toho jídla, plus ty vajíčka se dlouho tráví. Takže já mít třeba ranní trénink, tak si dám třeba jenom ty vločky a jdu cvičit, až pak se dám vajíčka potom. Takže tohle jídlo určitě není předtréninkový, není to vůbec optimální, je toho hodně. Ale takhle startuju den, asi je to vlastně moje nejulíbenější jídlo přes den. Takže jo, tohle je číslo jedna a uvidíme se u jídla číslo dva. Takže máme tady jídlo číslo dva. A to bude vlastně oběd. To jídlo předtím vlastně byly více méně dvě jídla naraz. Já jsem to dřív takhle dělal, že jsem měl prostě snídaní, svačinu, pak oběd, ale teď mi vyhovuje i z hlediska času dát si prostě velkou snídaní, kde jsou vlastně dvě jídla naraz, a až pak oběd, takže vlastně třeba až po 4 hodinách mám oběd. Což bude, kdyby čekal kuřecí a rýže. Každopádně tohle je nutnost v dietě. A jak to vypadá? Vlastně mám tam 60 gramů basmati rýže. Na den mám kolem 200 gramů sacharidů, tím pádem proto jenom těch 60 gramů jako porce, což není úplně optimální, protože když pak jde člověk cvičit a má takhle málo sacharidů, tak ta pumpa prostě není takováhle. Takže mám 60 gramů rýže. Občas mě lidi ptali třeba na storíčku, jak dělám rýži. A já neznám žádné jako speciální techniky, prostě hodím do vody, uvařím a hotovo. Asi žádná speciální technika není. Nebo znáš nějakou techniku na rýži? Taky ne. K tomu mám 350 gramů kuřecího. To se teda jak lidi občas ptají, kde kupuju maso a tak, tak to beru ve sklizenu. Já nevím, jestli různě po republice je, nebo to je jenom tady v Praze, to netuším teď. Ale mají hrozně dobrý jako farmářský maso, mají samý biověci a tak. Je to dražší,
než normálně třeba steska nebo tak, ale je to znát. Ta kvalita je hrozně znát, kort u kuřecího, tam to je extrémně znát. Takže nakupuju většinou tam, většinou potravin plus v Delmartu. Taky vlastně nevím, jestli je Delmart jako různě po republice nebo tak, ale tady se odvážím teda 350 gramů. To je větší porce, ale já jak mám na den přes 300 gramů bílkovin, nějakých 340, myslím, to vychází. Stejně se být přesný, ale zase úplně nelpěte na té váze, kdo třeba máte nějakou dietu nebo tak. Nemá to smysl jakože jít úplně na každý gram prostě, protože zároveň, když si jenom do tabulek vajíčko, to vajíčko tam ukazuje, že má 55 gramů a já měl 50, tak to neřeším prostě. Takže trávám prostě takhle od oka. 355 gramů, ideální. Nepřipravuju na tom něco náročného, dávám tam většinou jenom nějaký italský bylinky, to je takový základ prostě, a sůl. A pak to jenom pokapu prostě limetkou, takže nic úplně extra náročného. Člověk, jak je hladový v té dietě, tak mu chutná všechno stokrát líp. Jako kdo měl nějakou tvrdší dietu, tak to zná, že prostě ti chutná všechno. Normálně listí na zemi bys snět a top. A vlastně můžu si ještě rozpálit rovnou pánev. Dělám teď většinu věcí na kokosovém oleji. Dímím jako pět, jako vždycky. A k tomu si dávám teda... Rád bych si dával chřest. Třeba minulou přípravu jsem jezdil hodně chřest jako kouzelnou přílohu. Ale jak není sezóna, tak se blbě schání. Takže k tomu mám prostě jakýkoliv druh zeleniny. Tady jsem třeba použil takhle baby špenát, tam je kdekoliv. Ten ani nemusíte vážit, jako zeleninu bych vyloženě nevážil, jako to je tak minimum kalorií. Ovoce, jo, to už je něco jiného. Tam prostě, to se mi stalo minulou přípravu, že jsem jako neřešil třeba meloun, jsem si řekl, že to je jenom voda, ale není to jenom voda, prostě bylo to dost kalorií navíc. Takže od té doby si vážím tyhle ty věci, ale zeleninu to ne, to prostě nebudu nikdy asi jako vážit, protože to bych se hrozně jako už zamotalo těch čísel a moc to overthinkovala tak. Takže teď udělám tohle. A k tomu si vlastně dám zakysenou smetanu. Je to zhruba nějakých 30-40 gramů, spíš jenom tam maso vždycky v tom jako namočím. A je to z hlediska toho, že je to super probiotická věc, tím pádem na trávení je to dobrý. Chutná to líp a ještě se mi to furt vejde do tabulek. Takže připravím tohle jídlo a ukážu finální produkt. Takže tady je finální produkt a je to teda znovu 60 gramů rýže, 350 gramů kuřecí, nějakých 40 gramů zakysené smetany a baby špenát. Tohle tady před tréninkem, tím pádem po tomhle tam mám zhruba hodinu a půl takový půst, nebo půst, prostě jako nechám to prostě slehnout, ať to necítím na tréninku, přičemž většinou ještě trénink je takový warm-up a tyhle věci, takže jako 2 hodiny asi od tohohle jídla začnu třeba nějaký svůj první pracovní set, což mi vyhovuje. Já mám celkem dobrý trávení, takže i když to je velký objem bílkovin, je tady asi 80 gramů bílkovin, tak to prostě je vstřebám v pohodě. Je to nějaký 45, 48 gramů sacharidu, já vám všechny makroživiny tam vlastně napíšu. A tuku ani nevím, moc jich tady nebude, protože kurcí maso obecně má míň a já na den mám nějakých necelých 100 gramů tuku, tím pádem si to prostě nemůžu dovolit potom i třeba losos nebo tady ty věci. Takže tohle je pre-workout jídlo a zároveň jídlo číslo 2. Má celkem asi nějakých 650 kalorií. OK, jak už mám vlastně celý full deal feed, tak jsem si řekl, že tam dám i co si dám před tréninkem a po tréninku, přičemž po tréninku bude víceméně jako jedno z těch jídel, ale teď v dietě je můj pre-workout stack takovejhle, že dávám enjoy pre-workout. By the way, už brzo bude nová příchuť. Neřeknu radši kdy, ale už se to blíží. Teď v té přípravě tam dávám takový 2 odměrky, což nedoporučuju všem, jo, protože je to asi 500 mg kofeinu. Takže berte na vlastní uvážení.
a do toho dávám nějakých kolem 10 gramů ještě citrulinu, protože jak jsem řekl, bez těch sacharidů je ta pumpa prostě hrozně marná, takže to doplňuji tímhle. A víc dvě těch hrotím i elektrolyty, tím pádem si ještě do toho dávám nějaký elektrolyty. Ty si ještě dám vlastně do vody při tréninku. Já třeba normálně piju při tréninku vodu a do toho si dám ještě nějaký třeba Gatorade nebo Powerade, takový ty jako v druhé části tréninku, ale tam jsou zbytečné kalorie navíc a cukry navíc, tím pádem to v dietě dělat nechci. Takže piju čistě vodu s elektrolytama a většinou je piju při tréninku tak litr a půl asi, protože teď jsou ty tréninky jako kratší, intenzivnější, takže většinou ten litr a půl jako stačí. Takže tohle je pre-workout stack, pojedu do fitka, dneska jdu nějaký push trénink a pak se vidíme po tréninku z pozvorka vlastně jídlem, respektive shakem. Po tréninku jsou 4 hodiny, takhle většinou končím ten trénink, protože chodím na jedničku, nebo chvíli po jedný, tak ono, sečnu tím kardiem a tak to trvá a kolem čtvrtý. Mám teda post workout shake, tam mám, já střídám teď 2 proteiny, buď to je Just Whey, anebo Enjoy, ale Enjoy jsem pil hrozně moc, tím pádem jsem se prostě toho přepil, takže to jako střídám takhle a mám tam vlastně 2 odměrky toho, znamená nějakých 60, mám hodně vrchovatý, jak 70 gramů, řekněme, toho proteinu, tím pádem to je přes nějakých 50 gramů bílkovin. Protein po fitku je super volba, protože je to prostě rychle stravitelný, je to rychlá svačina, hlavně když dlouho nejím kvůli tréninku, že jo, protože předtím mám chvíli prostě hladoven, třeba ty 2 hodiny, pak 2 hodiny trénink, pak ještě bych udělal jídlo, tak už mám velký hlad. Tím pádem tohle je taková ta psůvka mezi jídlama, super, a on to má s vodou a ještě tam mám glutaminový peptidy. Já teď dávám glutamin v té dietě, ať podpořím zároveň to trávení a tak. Takže tohle bude post workout shake a doma bude předposlední jídlo a to bude taky asi jedno z největších jídel, kromě té snídaně, protože post workout, že jo, ať je to pořádně juicy, tam jsou gains. Takže se vidíme pak doma. Okay, předposlední jídlo dne bude, jak se říká, asi takový druhý největší po té snídani a je to 350 gramů batátů, přičemž dá se dělat nějaký způsobů. Já většinou z toho dělám hranolky, že aspoň nasimuluji mýmu mozku, že třeba mám mekáč nebo něco takového. Ale někdy dělám na kolečka, dá se z toho udělat nějaký pyré, ano, prostě klasické jako kaše z toho prostě udělat a dávám batáty, ne že by byly něčím jako lepší než třeba klasický brambory, ale mě prostě chutné víc, takže tady mám variantu, že buď brambory, anebo batáty, ale mám je radši. Jinak makroživinama jsou víceméně jako dost obdobný. A k tomu si dávám, teď dávám losos, 300 gramů, anebo hovězí. Teď dávám častěji ten losos, protože mám na něj větší chuť a tím, že mám ještě přes den nějakých asi 100 gramů tuku, tak si ho ještě můžu dovolit, postupem času ho asi i vyhodím a místo toho tam nám buď nějakou drůbež, buď krutí nebo kuřecí, a nebo krevety. Krevety jsem vlastně dal v minulém jako závěru přípravy, protože vlastně to jsou hrozně čistá bílkovina bez tuku, takže ještě si užívám, že můžu a k tomu si dám jakoukoliv zeleninu, takže já tady mám baby špenát a k tomu cuketu. Tu normálně udělám klasicky v troubě. Takže strašně snadný jídlo, je to hrozně rychlý recept a je to hrozně dobrý. A na losos samozřejmě musím dát raketu citrónu. Yes. Vám ukážu zase jako makroživiny a tak.
OK, předposlední jídlo dne, což je vlastně moje post-workout jídlo, když nepočítám ten shake po fitku, je 300 gramů losos, teď dám nejčastěji losos a střídám to teď různě i s hovězím. Jak se říkal, teď ještě můžu tyhle ty tuky, protože mám nějakých 100 gramů na den. 350 gramů batátu, trochu cukety v tom je, tu jsem ani nevážil, může to být kolem 100 gramů. Špenát, vemetka a tahle věc, co dám teď v dietě, já jsem objevil kombuču, nebo kombuču jsem znal jako a asi hodně z vás to zná, ale oni mají zero kombuču. Tím pádem do diety má prostě 0 kalorií, takže hrozně dobrý pití, doporučuji to zkusit. Takže tohle bude můj post-workout meal, je pozdější než většinou, protože jsme chtěli mít hezký záběry a já jsem se tady klepal, když to točil, ale konečně na to, enjoy. Takže poslední jídlo dne, takhle, zkouším jednu variantu, buď to vyjde nebo ne, ale normálně si dělám dvojitý protein, nějakých 60 gramů proteinu, tam buď dám Enjoy, anebo Just Whey, většinou střídám tyhle ty kvůli chuti, abych nepil furt stejný dokola. A k tomu dávám takový proteinový puding, nebo tohle taková proteinová pěna. Airman má hrozně dobrý tyhle věci. Můžete najít takový dítě jako Dr. Edgar a tak, oni mají už hrozně moc cukru, tyhle jsou relativně dobrý do diety, mají přidaný jako cukry, ale má to i méně tuku a většinou je tam 20 gramů bílkovin na porci, je to taková jako rychlá svačina, takže běhá to je v Tesku a všude možně, jak doporučuji zkusit. Takže zkusím z tohohle udělat prostě límence nebo palačinky, na to hodím ten puding, buď to bude skvělý, ale to bude úplně na hovno, hodíme za pár minut. OK, je tady finální jídlo. Podle mě to bude chutnat líp, než to vypadá. Ale jo, ta konzistence celkem šla, akorát ty lívance nejsou úplně jako lívance, jsou to takový šišky. A na to jsem hodil teda tu vanilkovou pěnu. Nebrá to hezky, já vím, ale bude to dobrý. Každopádně tohle je finální jídlo, to poslední. Mám hodně flexibilní, kdybych chtěl třeba slaný, tak to udělám na princip spíš jako nějakých bílků. Třeba s jedním vejcem jenom. A nebo klidně sladkou variaci bílku, tedy taky. Já jsem zkoušel třeba i bílky s proteinem jako na sladko, taky to jde. To poslední jídlo je taky flexibilní prostě, takže jsem experimentoval a vytvořil jsem tohle. Někdy, když mám třeba méně hlad, tak právě si udělám jenom ten proteinový shake, což vypiju, hotovo. Znovu napíšem makroživiny všechny a napíšem vám vlastně makroživiny z celého dne, kolik mám kalorií, bílkovin, tuku a sacharidů. A jo, to bude vlastně všechno z dnešního Full Day of Eating. Jak jsem říkal, jen takhle já, jen takhle v dietě, tím pádem s tím spíš jako inspirujte, než jako úplně říďte. Ale v té dietě, co bych doporučil, určitě dát pozor na takové ty menší věci, jako i třeba ovoce a tak, hodně jíst, jako třeba řekne, že jako ovoce je prostě v klidu a tak, ale vždycky jde o množství. To samé, zeleninu bych třeba úplně řešil, ale zelenina je váš největší kámoš v dietě, prostě když chcete jako zase zaplnit žaludek a nemít pocity hladu, tak zeleninu. Zároveň dost vody, hodně lidí třeba řeší jako dost dietu a pak úplně podceňují pitný režim, který je v tom dost klíčovej. A nestresovat se nad tím, vaše tělo vám řekne, někdy prostě potřebujete refeed, to tělo vám prostě řekne, že už jako toho má dost a je takový plochý, vysátý, což v dietě bývá často bez těch sacharidů, prostě ty svaly jsou takový plochý. Takže je to takový boj i s hlavou, ale máme 7 týdnů do závodu, tady to se určitě bude upravovat v průběhu toho, jak se budou blížit ty závody, ale ještě hodně času, tím pádem tady prostě ještě mám i věci, jako je třeba sýr nebo losos a tak, ale to se oseká, takže teď bude i víc kontentu skrz ty závody, protože se blíží, držte palce, je to dotáhnu do konce tenhle rok. To bude z mě všechno a dejte odběr, jestli se vám video líbilo, dejte like a uvidíme se někdy příště. Já jdu jíst tenhle skvost. Enjoy.